Dobrý den, dobrý večer, dámy a pánové, tam vás u posledního dílu ze 100% průchodu z Elden Ringu. Jako první, než samozřejmě půjdeme sekat bose, posledního Radagona s Elden Beastem, než uděláme manuální save a tak dál, tak zkontrolujeme, že jsme tak nějak získali všechno. Ne, že byste potom se nemohli pokračovat, jo, ale ať máme klid. Tak, Ash of War a jdem postupně. Já tady mám seznám. No, to se zblázním, než to najdu. Wild Strikes, Stormstomp. Ježiši. No, to jsem si to mohl seřadit nějak, no. Budeme hledat. Ten je tady. Ano, máme. Repeating Trust. Máme. Bloody Slash. Máme. Mighty Shot. Máme. Barricade Shield. Máme. Unsheet z katanky. Máme. Stormcaller. Máme. Ground Slam. Měl být ten prdeláč, měl být tady někde. Ground Slam. Tady. Máme. Ash of War Stump Sweep. Máme. Charge Fort. Máme. Storm Wall. Bude na štít. Máme. Golden Wall. Ten samozřejmě teďko nemáme, ale jinak ho máme. Jo, protože ho máme. Jinak ho máme nahozený vlastně na Dejru teďko aktuálně. Jo, takže to je ten důvod, proč ho nemáme tady. Protože bychom ho museli naduplikovat. Ash of War Gravitas. Máme. Sacred Blade. Máme. Spectral Lens. Máme. Poisonous Mist. Máme. Ice Spear. Máme. Flaming Strike. Máme. Poison Mod Flight. Tady. Máme. Life Steel Fist. A je dost možný, že ten jsem někde myslel. Já si ho moc nepamatuju, že bych ho sbíral. Takže pro ten dojdeme. Ten jsem očividně zapomněl někde. Takže Lifesteal Fist. Ash of War Bloodhound Step. Máme.
Ash of War Skyshot. Takže zapomenutej. Ash of War Flames of Red Mains. Máme. Ash of War Cairn Grandeur. Já nebudu říkat to Ash of War, furt já jsem kde byl. Horfrostom. Ten máme, nicméně tady ho nebudeme vidět, protože ho máme nasazený na zbrani. Barbary Crowr. Máme. Sword Dance. Máme. Lion's Claw. Tady máme. Double Slash. Máme. Blood Blade. To by měl být tady. Máme. Seppuku. Máme. Raptor of Mists. Teď jako si nemůžu spomenout pod čím to je, ale měli bychom ho mít, protože ten je samozřejmě ta quest, který jsme dělali. Tak snad nejsem tak blbej, že bych ho nesebral. Jenom ho musím najít. Tady je. Raptor of Mist. Chilling Mist. Má tady, ne? Ano. Storm Assault. Máme. Loretta's Slash. Máme. Giant Hunt. Já mám tušení, proč mi to mělo být. Jo, tady. Sacred Order. Máme. Shield Crash. Máme. A Wow of Indomitable. Máme. Ash of War Crackblade. A já jsem ho zabíjel. 100%. Jo, no je to tady. Dobře. Vacuum Slice. Square Off. Lightning Ram. Barrage. Build Bash. A Blood Tax. Tak, Blood Tax. Trolls Roar. Shield Order. Ne, co to mám? Shared Order, já jsem debil. Jsem si... To by mělo být tady. No. Rain of Arrows. Lightning Slash. Golden Slam. Prayerful Strike. Golden Perry. True and True. Thunderbolt. Enchanted Shot. Holy Ground.
Beast's Roar. Nemohl vypočím. Tady. Golden Land. Kyrian Retaliation. White Shadows Lure. Lost Ashes of War, ten item, jsme našli X. Brilliant Charge. Bude pod firem samozřejmě. Spinning Slash. Ten se prodával od... Ano. Dává Bernal. Warcry. Ano. Perry. Ano. Stamp Upward Cut. Ano. No skill, ten, jsme, ten máme nasazený na nějakém štítu. Připamatuju. Kick. Jako, to bych si myslel, že to poznáme. Jako, jo, tady. Impaling Thrust. Quick Step. Endure. Phantom Slash. Je Phantom Slash. Z Knights Cavalry. Jo, tady. Black Flame Tornado. Earthshaker. Tady. Airshaker. Braggart's Roar. Ten nebudeme mít takhle. Jo. Nicméně. Ten vlastně je na Iron Balls. Jo, takže jakmile. Buď to dáte duplikovat, to je jediný způsob, jak to získat. Jo, je tady vlastně, Braggart's Roar, buď dáte duplikovat přes Lost Ashes of War, anebo na tenhle Iron Ball nasadíte no skill. Jo, odeberete ho a on se vám vrátí do inventáře. Takže to byste měli. Spinning Strikes. To bude stejný princip, si myslím. Ano, ano. Spinning Strikes, jo, úplně stejným přístupem a najdete ho na Halberd plus 8, která byla z Revengera. Až najdu Halberd. Tady. Jo, tady Spinning Strikes, jo, takže buď z tohohle to klonovat, duplikovat, anebo to z toho sundat. Stormblade, je. Yeah. Stormblade. Máme. Royal Knights Resolve. Tady. Máme. Resolve. Tak. Waves of Darkness. Tak. Máme. Mí koupel dokonce. Tak. Hoaralu. Earthshaker. To si ukážeme. Eruption máme. Assassin's Gambit máme. Glintstone Pebble.
Máme. Kyrian Greatsword. Ne. Tady. Máme. Spinning Weapon. Máme. Piercing Fang. Stejný princip jako u předešlé zbraní. Jediný způsob, jak Piercing Fang získat, je tady, jakmile máš Nagakibu. Takže z ní to sundat nebo duplikovat. A Glint Blade Phalanx. Kde bude? Já jsem to něco na... Jo, aha, to je stejný princip. Je to na Rogierově rapíru. Tady. A poslední. Tops bariér. Já jsem si myslel, že jsem to sebral, že si pamatuju jakoby ten název z nějakého důvodu. Ale nevím, jestli to nebylo něco jiného, Tops. Jdeme ke kovářovi. Já si nemyslím, že jsem to na něco nasazoval. Jo. Kdyby jsem to na něčem měl nasazený, tak to neuvidíme tady a musel bych to hledat. Tomu obrovským hnojníku, ale když půjdeme tady na Ashes for Duplication, tak pokud ho nebudeme mít tady, tak ho jednoduše nikde nemáme. Mohl jsem to vlastně kontrolovat přes tohleto. Bylo to asi snažší, ale... Aspoň máte inspiraci, že to můžete dělat čikovnic než já. Já to mám z nějakého důvodu jako označení jsem to sebral. Ale očividně ne. A proto dojdem. Mělo by to být tady, v tom kostele, kde jsme ho prvně potkali, by měl být Church of Irid, by měl být teďkon. Skarab. Takže to je první věc, kterou očividně jsem si asi nějak špatně označil. Proto, jo, proto dělám tu kontrolu, ačkoliv vám takhle už ho slyším, no. Ten tady totiž se ukáže až potom, co splníte Topsův quest. No, takže máme Tops bariér. Pak nám zbýval Hoaralu Earthshaker. To si ukážeme, to je zase a opět pátky v roundtable. Co bychom na to potřebovali je utratit Hoaralu Remembrance. Když tady na to koukneš, tak tady je Hoaralus Earthshaker. Můžeš koupit tohle, můžeš zákonovat, můžeš si koupit sekeru, to necháme prostě na tobě. Jo, já to kupovat nebudu, ani jedno. Je mi to jako teďkon čumák. Až jednou se rozhodnu, jestli tu postavičku třeba něco využiju ještě, tak se rozhodnu co koupit. Takže ten pořídíš tady. Co jsme to měli dál zapomenutého? Ale určitě ještě tam něco chybělo. Nedělej se. Skyshot.
OK. Mělo být tady. Já ho slyším, no už. Amle. My jsme měli Life Steel Pist. A někde na cestě by měl být. Budeme hledat a poslouchat. Jseš rád, že slyšíš mě, já jsem potichu nějak. Tamhle. Tak, ještě jsme tady něco pozapomněli někde? Ne. Takže tím by se měli kompletní Ash of War portnu zpátky. Půjdeme okouknout Spirit Samony, kde víme, že jako některý nebudeme mít. Tak to prostě je. Tak. Noble Sorcerer Ashes. No, tohle bude teda zajímavý to tady jako vyhledávat. Tady. Máme Wandering Noble Ashes máme, Spirit Jellyfish Ashes máme, Lutel the Headless, tak toho musíme mít, samozřejmě jsme ho používali, že jo. A pak je tady Caden Sellsword Ashes. Godric Soldier Ashes. Marionette Soldier Ashes. Lone Wolf, tak to je jasný, to dostaneš jo, s tím, že máme Demihuman. Máme Mad Pumpkin Head. Máme Skeletal Militiaman Ashes. Máme Page Ashes. Tady. Máme Twin Sage Sorcerer. Ne, tady. Skeletal Bandit. Tady. Banished Knight Oleg. To jsem měl mít. Tam se přiznám, že tady. Giant Red Ashes. Velká krysička. Kdy pak chceš? Tady. Warhawk Ashes. Tady. Glintstone Sorcerer. Tady. Rairukaria Soldier. Rotten Stray.
Omen Killer Rolo. Storm Hawk Dean. Winged Misbegotten Warrior. Budou. Tady. Perfumer Trisha. Tady. Battlemage Hughes. Nebo Hughes, nevím. Soldiers of Fortune. Landsquirt. Mimic Tear, ten víme, že máme, používáme ho celou. Ancient Dragon Knight Kristoff. Cleanrod Knight Finley. Albina Vrik. Kde jsou MZáci? Tady. Putrid Corpse. Radan Soldier. Avionet Soldier. Black Knight, ještě jasně, tak to jsme používali teď, máme. Bloodhound Knight Poch. Firemonk Ashes. Flamen Ashes. Ne, okay. Jsou Beastmeni. To možná... Tady. Aha, dobře. Night Maiden and Swordless Papists. Archer. Red Mane Knight Ogha. Mausoleum Soldier Ashes. Kindred of Rot. Ancestral Follower. Crystallion. Dunk Eater Puppet. Není možné, jo? Nebo bylo možné, ale zrušili bychom quest, takže to jsme nechtěli. Takže to jsem vysvětloval už vlastně v momentě, kdy jsme zabíjeli Seluise, jak si tohle to stojí, takže nemáme, jo? A neměli jsme ho mít. Jovrid Ashes? Jovrid Puppet? Máme. Dolores Sleeping Arrow Puppet? Máme. Finger Maiden Terolina. Máme. Dolores Sleeping Arrow. Já jsem jim brží, tady mám dvakrát. Jo, protože... Jo, dobrý. Nic má chyba. Helic Tree Soldier Ashes. Great Shield Soldier. Black Flame Monk Amon. Azula Beastman. Oracle Envoy. Aha, jo. Lindell Soldier. Fanged Imp. Co mi nekoupil. Ne. Depraved Parfumer. Karmán. Nejom nevím, kde by mohl být.
Tady. Bulgar Militia. Benish Knight Angul. Nomad Ashes. Jo, tady, rovnou. Man Serpent. A Nefeli Lu Puppet. Takže druhá, kterou jsme nemohli, protože navazoval na Seluvisův quest. A ani jedno z toho jsme nechtěli, protože bychom zrušili jejich questlinky. Takže aji, tohle máme všecko. Teď zkontrolujeme kouzla. To bude taky jako zážitek. Tak, Briars of Punishment a Briars of Sin. Máme. Carian Greatsword. Ano. Carian Phalanx. Ano. Carian Piercer. Ano. Retaliation. Ano. Flyser. Jo. Phalanx. Great Phalanx. Great Blade, pardon. Lucidity, Magic Downpour a Magic Glint Blade. Me. Tak. Great Oracle Bubble a Oracle Bubbles. Máme obojí. Crystal Release, Classic Torrent a Shattering Crystal. Dead Sorceries najdeme. Tady. Tibia Summons. Rancor Call. Pias Mist. Explosive Ghost Flame. Ancient Dead Rancor. Full Moon Sorceries. Renalas Full Moon. A Rannis Dark Moon. Glintstone Sorceries. No, těch je dost. Canon of Haima, Comet, Crystal Barrage, Crystal Burst, Gable of Haima, Glintstone Arc, Glintstone Comet Shard, Glintstone Pebble, Glintstone Stars, Great Glintstone Shard, Rock Blaster, Scholar's Armament, Scholar's Shield, Shard Spiral, jsme celou dobu tady teď používali, Shattered Earth, Star Shower, Starlight, Swift Glintstone Shard, Terra Magica a Tops Barrier. Gravity Sorceries. Collapsing Stars. Gravity Well. Meteorite. Meteorite of Astel a Rock Sling. Loretta Sorceries. Loretta's Grey Bow a Loretta's Mastery. Magma Sorceries. Gelmil's Fury. Magma Shot. A Rolling Magma. Ještě nám zbývá Rikard's Rancor. A ten je za Rikardovu Remembrance. Jo, takže pokud chcete. Kde je? Tady. Můžete ji koupit. Jo? Night Sorceries. Embouchard, Eternal Darkness, Night Comet,
Knight's Maiden Mist, Knight Shark, Unseen Form a Unseen Blade. Primeval Sorceries, Comet Azur, Founding Rain of Stars a Stars of Ruin. Poslední oddělení, Snowit Sorceries. A? Já tady je. Adulas Moonblade, Freezing Mist, Frozen Armament, Glintstone Ice Rack a Zamor Ice Storm. Takže všechny Sorceries máme. Taktéž a jdeme na Incantations. Začneme Bestial Incantations, Beast Claw, Bestial Constitution, Bestial Sling, Bestial Vitality, Gurang's Beast Claw a Stone of Gurang. Blood Incantations. Blood Flame Blade, Bar of Flies a Blood Flame Talons. Chybí mi Blood Boon. OK. Mi chybí oprávněně. Protože Blood Boon je za Mogovu Remembrance. Takže nech se páčí, kupte, pokud chcete. Dragon Communion. Tady jsme očividně všechny koupili, takže dojdeme nakoupit. Bude nám chybět Agil's Flame, musíme koupit. Borealis Mist nemáme. Dragon Claw máme, Dragon Fire máme, Dragon Ice máme, Dragon Maw máme, Exeggs SDK, yes, Glintstone Breath, Grail's Roar, Magma Breath, Placidus Axe Ruin, to je samozřejmě za Remembrance, Rotten Breath, tak. Jasný, že máme Smarax Glintstone Breath a Theodorix Magma. Takže jdeme portnout, nakoupíme tady Cathedral of Dragon Communion. Dokoupíme všechny, co tam jsou. Máme vše. Ještě ukážu ten Placidus Axe Ruin. Ten bude tady za Placidus Axe of Remembrance. Tu. Ne, to je Fortis Axe. Tady. Tak. Dragon Cult Incantations. Ancient Dragon's Lightning Spear a Ancient Dragon's Lightning Strike. Dead Lightning, to jsou všechno, tady je Dead Lightning. A Fortis Axe Lightning Spear. Moment. To mi jeden co chybí. OK, Ancient Dragon's Lightning Spear. OK, tak jsem hloupej, že? Takže ještě musíme udělat jednu věc. Tu tunu knížek, co jsme našli, by se mohli odevzdat. Jo, který jsem furt nechtěl dávat Korhinovi.
nakoupit vlastně za ně. Jsem neudělal celou hru. Greetings. Oh, very well. Let us heresy is all thing. Oh, very well. Heresy is all thing. Oh, very well. Let heresy is all thing. Oh, very well. Let heresy all thing. Takže repete. Už by to mělo být lepší. Tak. Ancient Dragon's Lightning Spear, Ancient Dragon's Lightning Strike, Death Lightning, to je za Remembrance, Dragon Bolt Blessing, Electrifier Armament, Fortisax Lightning Spear, to je za Remembrance, Honed Bolt, Lanceax Glaive, Lightning Spear, Lightning Strike, Vikas Dragon Bolt a Frozen Lightning Spear. Takže máme R3 Incantations. Aspect of Crucible Breast, Horns a Tail, Barrier of Gold, Blackblade, to je za Remembrance z Maliketa, takže můžete koupit. Blessing of R3. Blessing Boon. Elden Stars. R3 Heal. Golden Lightning Fortification. Golden Woe. Protection of R3 a Wrath of Gold někde tady. Fire Giant Incantations, Burn of Flame, to je za Remembrance, Flame of the Fell God, Flame Fall upon them a Giant's Flame Take D. Fire Monk Incantations, Flame Sling, Flame Cleanse Me, Flame Grant Me Strength, Flame Protect Me, O Flame, Search O Flame, Fire's Deadly Sin, Reveal O Flame a Catch Flame. Frenzy Flame Incantation. Tady pak jsou. Tady. Frenzied Burst. Hall of Shabriri. Inscapable Frenzy. The Flame of Frenzy. A Unendurable Frenzy. Máme vše. Godskin Apostle Incantations. Black Flame. Black Flame Blade, Black Flame Ritual, Black Flame Protection, Noble's Presence a Scourging Black Flame. Golden Order, Discus of Light, Immutable Shield, Loss of Causality, tady, Causality, jo, Law of Regression, Litany of Proper Death, Order Healing, Order's Blade, Radagon Rings of Light a Triple Rings of Light. Servants of Rot. Dobře, takže jsme tam nevrátili. Poison Mist by byla,
Poison armament by byl. Scarlet Eonia je za. Jasnačka, děkuji ti, Dredy, že jsi pobyl, vážím se toho šefiku a měj se dobře. Scarlet Eonia by byla za Remembrance z Malenie, takže můžete pořídit, pokud chcete. Chybí nám pouze Pest Threats, který teda dojdeme vyřešit. Bylo by to u Gouryho. Tady, takže tam musíme nějak doběhnout. Jo, u něj se dá koupit potom, co pomůžete Millicent, potom, co se dohrabe do, potom, co je po Shaded Castle, co jí dáte pro protézu, tak se k němu můžete vrátit a koupit Pestrec, což můžete samozřejmě i teď, a pokud vám je odmítne dá, není nic lepšího, než ho zabít a vzít si jeho Bellberry. Je možné, že jsem to myslel. Jo, nemyslím si, že by on by měl, ne, je tady Bellbearing, v pořádku to je. Jo, Flock Canvas Talisman a Gold is Bellbearing. Projdeme vlastně ještě talismany, jo, na to jsem zapomněl, člověče. Tak, dojdeme odevzdat, to ještě jako, no vlastně už nic nečeká, tohleto, Incantations, a tím to je hotový, a teda projdeme talismany, protože si myslím, že ty by byla škoda nemít. Tak. Gouris Bellbearing, tady teď najdeme Pest Threats. Jo, to musím tady najít. Incantations. Jo, Pest Threats, takže. Máme všechny. Two Fingers Incantations. No, to kde ty jsou? Assassin's Approach. Mm-hmm. Divine Fortification. Flame Fortification. Great Heal. Heal. Lightning Fortification. Lord's Aid. Lord's Divine Fortification. Lord's Heal. Magic Fortification. Rejection. Shadow Bait. A Urgent Heal. A někde teda nám hapruje ten začátek. Assassin's Approach a Darkness. Kde pak je Assassin's Approach? OK, takže jsme zapomněli na tuto věc. Mám ten pocit. Vážený. Tady se běhneme dolů. Tam jsem se nedohrabal. A úplně jsem na to zapomněl. Tady samozřejmě máme další knížku. Krepus Blacky Crossbow, ale knížečku máme tady za tímhle. Omlouvám se, pardon. Na to jsem úplně zapomněl. Assassin's Prayer Book, portneme zase k Mirielovi. Jo, ještě musíme zkontrolovat talismany a zkontrolovat, jestli jsme zabili všechny Night Scavery, Dead Birdy a Bellbearing Huntry samozřejmě. Aby jsme se taky byli jistí, že tohle máme kompletka. Myslím si, že zrovna tady jsem ho totiž nezabíjel. Tak, dáme mu Prayer Book. Studi so, ne, Incantations, ano, Darkness a Assassin's Approach. Takže máme ty dvě, co jsme neměli. Což znamená, že máme všechny
Incantations, dámy a pánové, máme všechny incantations. Zkontrolujeme talismany. Kromě těch, co samozřejmě jsme nemohli mít, kvůli tomu, jak jsme dokončili questy. Tak. Crimson Ember Medailon. Jedna, nebo základní, plus jedna a plus dva. Crimson Seed, Blessed Dew. Kerulan Ember, základní, plus jedna, plus dva. Kerulan Seed. Viridian Ember, základní, plus jedna, plus dva. Green Turtle, Arsenal Charm, plus jedna. Greyjar Arsenal, Earth Tree Favor, jedna, základní, plus jedna, plus dva. Radagon Scar Seal, Radagon Sor Seal. Marika Scar Seal, Marika Sor Seal. Starskou Headloom, Prosthesis Wearer. Stargazer, Two Fingers. Dragon Crest, základní, plus jedna, plus dva. Dragon Crest Great Shield. Spelldrake, základní, plus jedna, plus dva. Flamedrake, základní, plus jedna, plus dva. Boldrake, plus základní, jedna, dva. Haliktree, základní, jedna, dva. Pearl Drake, talisman, někde jsme vynechali jedničku. Takže se budeme případně vracet. Immunizing, Hot Charm, a plus jedna. Stalwart, základní, a plus jedna. Clarifying Horn Charm, plus jednička nám chybí. Mottled Necklake, plus jednička. Prince of Death, sis. Dagger, Curved, Windblade, Axe, Hammer, Spear, Lance, Claw, Great Shield, Arrow Sting, Arrow Reach, Graven School, Graven Mask, Faithful Canvas, Flox Canvas, Primal Glintstone, Moon of Noxtella, Old Lords, Radagon Icon, Roar, Companion Jar, Perfumer Talisman nám chybí, Kyrian Filigreed, Warrior Jar Shard, nebo Shard of Alexander, můžeš mít jedno nebo druhé, Godfrey Icon, Bull Goat Talisman, Blue Dancer, Magic, Fire, Lightning, Sacred Scorpion Charmy, Crucible Scale, Crucible Feather, Crucible Knot, Red Feathered a Blue Feathered, Ritual Sword Talisman a Ritual Shield, Assassin's Crimson a Assassin's Kerulean, Winged Sword Insignia a Rotten Winged Sword Insignia, můžeme mít zase jenom jeden, Millicent Prosthesis, Godskin Swaddling Clot, Kindred of Rot, Lord of Blood, Taker's Cameo, Ancestral Spirit's Horn, Gold Scarab a Silver Scarab, Creeper's Veil, Conkealing Veil, Longtail Talisman, Cabrivis Vault. Pak je tady chybějící, co nemáme. Jsou Zrcadla a Daedric's Vow, což bylo za quest s Riou, kdyby jsme ji zabili, ale na co budu mít talisman, který mi přidá 100% příchozího damage, že jo? To se mi nechtělo, takže jsme to nechali bejt. Tak, Parfumer's Talisman. Je to v Parfumer's Ruins. To já jsem to nevzal, jo. Pak jsem na něj zapomněl, když jsem tam byl. To nebudu říkat, že to není možný, očividně ho nemám, že? Takže tam skáknem. Ten bude tady. Opatrovejš nad těma katakombama.
a tam budou tajná chodbička na podlaze, schody budou schovaný pod dřevěnýma laťkama, takže hledáme dřevěný laťky. Hledáme na zemi dřevěné laťky. A běž pryč. Který zakrývají tajnou chodbu. Někde tu musí být. Jo, aha. A tady. Tak, tím by se měli parfumer talisman. Teď jsme tam měli nějaký plus jedničky, co jsme nesebrali. Clarifying horn charm, jestli se pamatuju správně, to byl. Ano, máme tenhle a měli by se mít ještě plus jedničku, takže pro něj dojdeme. A pak Pearl Drake. To bude. Je někde v Nokronu, já se jenom musím smátovat trošku. Uvidíme, jestli tak bude. Protože bychom se měli vydat sem. Já blbost nějaká, to mi nezdá tohle. Ale co už. Tamhle je. Sindl. Musím trefit ten sloup, no.
Tady to ne... Tady by to nemohlo jít? Nebo je on, ale. Je. To je on. Tu jest. Ano. Ale pár věciček, na který jsme zapomněli. Takže pardon, pardon. Tohle je tak poschovávaný, že si to prostě člověk někdy neuvědomí, že tady jako zapomněl zalézt. To jak to je? Ještě bych se mohl jít pro ty runy teda každopádně. Vůbec nevadilo. No to by se měli toto. A co to chybělo ještě? Doběhnu pro ty runy. A chyběl by nám ještě jeden talisman. A pak už. Nám nezbývá nic jiného. Než endingy. Respektive Radagona endingy. Samozřejmě si ukážeme, jak na to. Tak. Tady chyběl Pearl Drake plus jedna. Pátuju se správně. Samozřejmě nevím, jo, k čemu by vám případně byl. Ne, počkej, jo, tady spell. Jo, Pearl Drake plus jedna. Windham Ruins. Mount Gilmir. Takže někde tu bude zahrabáno. Bude tady impová soška někde. Tady. Pearl Drake, talisman plus jedna. A tím, dámy a pánové, máme vymalováno.
Máme všechny talismany, všechny kouzla, všechny sorceries, incantations, spirit summony, Ash of War, prostě absolutně všechno, absolutně všechno. Takže, co nám zbývá? No, nic jiného, než jít seseknout Radagona. Takže, port na Elden Throne. Já už si teď vyrobím záložní save, ale to není ten, který vytváříte vy. Jo. Já se teď vyrábím kvůli tomu, abych měl jeden save v před hotovým Radagonem, před zabitým Radagonem, víš, kvůli buildům. Tak, teď já si jenom ověřím, jo, že mi to funguje správně, ta aplikace. Doma to používám. Já se tady posunu do rohu. Jo, když si to teď otevřu, tak bych samozřejmě měl být nasáčkovaný v tom rožku, když dám teď continue. Jo, přesně tak. Teď si otevřu tu aplikaci a vytáhnu si z toho ten save. A dám continue. To bych měl stát před tím bonfirem a ne v tom rožku. Funguje nám správně, takže jdeme na to. Jo, než tam vlezem, nastavíme jednu věc. Na Elden Beasta funguje. Ona najev ten tak bude fungovat Spiral Shard, jako všechno prakticky, jo, ale... Ale, aspoň si to jednou užijem. Tak, jdem tam. Uvidíme, jestli to bude first try, já jsem dlouho s casterem nejel, takže tomu přes příliš nevěřím. Ale... No tak, půjde. Pošleme tam Black Knife Tishého, jo, ne Mimika, ale Black Knife'a. Takže hned jak tam nalezem, pustím Black Knife'a, on s náma proleze až do té druhé fáze, když to všechno půjde správně. Marika. Včera zveřejněno. Uvidíme, jestli to byla opravdu ona na tom obrázku. A nebo jestli je to Mikela podle názoru jiných. Těžko říci. Ale co bylo Marika? Tak je Radagon. Ta hudba z traileru.
No jo. To začíná rychle, no, s tímhletím teda popravdě, jo. Ale dobře. Podívej, ale on je asi úplně retardovaný nějaký ten, zas ten Black Knight teď. No nevadí. Je hroznýho bordelu tady z něj. Tak, rozběhnem se vedle něj. Přepnu si tady kouzla na Meteorite of Astel. Kam to lítá? To lítá prostě někam jinam. To vůbec netargetovalo jeho. Vidíš to? Mě se posral. Ten spell prakticky nejde rolnout, jo, takže netrapte se, když ho nerolnete. Dobrý, už to skončilo po hodině. Já jsem taky debil. Elden Remembrance. Koná se to odportí a hlavně teď v tenhle moment nic nedělejte. Jo. Omlouvám se za nefunkční Meteorite of Astel, nevím z jakého důvodu to absolutně nefungovalo. Jo. Ale hlavně neběhejte. Nepoužívejte ani tohle, co máte před sebou. Nic, ať vás toho nenapadne. Otočte se. Jděte k Site of Grace. První věc, kterou chcete udělat. Seberte ten Site of Grace. Vyskočte ze hry a udělejte save. Jo? Teď v tenhle moment udělejte zálohu saveu. Ať už jste na PS5, jak ji vložte do cloudu. Potřebujete PS Plus. Pokud jste na Steamu, máte to ve stožkách na počítači. Já se budu snažit ještě nějak narychlo natočit nějaký video, kde ukážu, jak se ty savey dělají. Jo, já na to mám jednu apku, kterou používám kvůli challenge runu, která je přímo na... Jsou z hry. Tak. Endings. Jo, teď si udělám ověření, že to mám správně.
aby prostě nám se nestalo náhodou to, že zase, jo, dvakrát měř a jednou řeš, už jsem to udělal skoro obráceně, jsem to chtěl říct skoro obráceně, jo, takže teď dám continue, jo, posunu se úmyslně, posunu se někde prostě tady za roh, dám si save tady, a samozřejmě bych měl být spawnutej na stejném místě, jo, když bych tady dal continue, ale já si tam dám ten load save state, já si natáhnu ten save, zazálohovaný, dám continue a měl bych stát u toho Graceu přímo. A je tak. No a co v tenhle moment? Zbývají nám tři endingy. Takže jako první si užijeme Frenzy Flame. Jak to uděláme? Portneme tady na Frenzied Flame Proscription. Je tam Finger Maiden Hyeta. Dojdete tamhle ke dveřím a slíknete se pěkně na Nahadjoura. Dobře. Tak všechno musí být dole. Aha, ne, možná ne. Armor musí být určitě dole, jo, tak. Lezete dovnitř. Tady máme tři prstěáčka. V těch slípkách, jak tam stojí prostě. On nás trošičku ošmatlá. Takhle teď, s tím jak jste. Jak jste popálený, máte žlutý kukadla. Portnete na Fractured Marika. A tím, že máme Frenzy Flame, tak tady vlastně nejsou jiné možnosti, jo. Zmizel i ten modrej, modrá značka na zemi, což je na Age of Stars ending. A když teď přijdeme, jo, tak jedinou možnost endingu, kterou máme právě, díky tomu, že jsme podpálený, tak je Become the Lord of Frenzy Flame. Není tady na výběr. Takže to použijeme. Nechávám tam ty cutscény. Možná poloaduju víckrát. Uděláme všechny trofejový a pak jenom pro zajímavost koukneme na všechny ostatní cutscény, na Dunkeetera a tak dále, protože vlastně máme všechny možný konce. I ty, který nepotřebují trofej.
To ten svět dopad, no. Když jsme to tady dodělali. Achievement odemčen. Lord of Frenzied Flame. Teďkon, skipnu, jo, je to úplně jedno, co tady vyberu, budeme stejně loadovat safe, tak žádám no. A teď neumím odpovědět. Já nevím, kolikátá je teď zveřejněná a kolikátá reálně je tohle, ale myslím si, že tak 6-7 dní. Plus minus. Tak, vyskočím ze hry. Pardon. Dám tady. Toto. Stáhnu si za zálohovaný save. Voilà. Teď použijeme druhý ending, Age of Stars si necháme potom. A dáme Mend the Elden Ring. Což je standardní, takový jako standardní běžný ending, jako standardní běžný konec, který když nebudeš dělat žádný questy nic, tak bude to ten jediný, který budeš mít jako možnost. Tuhle animaci už jsem párkrát viděl, vás nechám na ní pokoukat a já se mezi tím moc skočím. Dostanete achievement neboli trofej Elden Lord. Zase vyskočím, přeskočím toto, dám no. Opět vyskočím ze hry. Stáhnu si znova, vytáhnu zálohovaný save. Continue. A dáme poslední trofej. Poslední trofejovou věc, která nám zbývá. Já se ujistím rychle na Steamu, že to taky je. Že jsem žádnou nevynechal. Ano, zbývá mi poslední trofej, kterou odemknout. A to je tenhle poslední ending. Na PlayStationách dostanete ještě platinovou, na Steamu samozřejmě ne. A zastavíš u tohohle modrýho a dáš Summon Runny. Což je takzvaný Age of Stars. Konec. Ale máme snad čepec.
battle is over, I see. I do solemnly swear to every living being and every living soul. Now cometh the age of the stars, a 1,000-year voyage under the wisdom of the moon. Here beginneth the chill night that encompasses all, reaching the great beyond. Into fear, doubt, and loneliness, as the path stretcheth into darkness. Well then, shall we? My fair consort eternal. Dostanete trofej Age of Stars. A na PlayStationech samozřejmě platinovou, na Steamu Elden Ring. A tím to je hotovo. Máme 100%. Získali jsme všechno, co jsme mohli. Udělali jsme všechny questy, získali jsme všechny talismany, všechny Ash of War, všechny Spirit Summony, kromě dvou. S drtivou pravděpodobností všechny zbraně, které jsme mohli najít. Neskontroloval jsem teda všechny ty bell bearingy, takže to ještě uděláme, aby byla dušička klidná popravdě, protože ať si jsem jistý, bell Bearing Hunter. Takže za to se omlouvám, že to děláme až teď, ale Ježíš Maria. Jak se jmenujou? Jo, on je to bez meze, bez pomlčky, Bell Bearing Hunter, že? Ano. Já tady uvidím bell bearingy, který mám, ale odevzdal jsem je. Asi ne, že? Když jsem je odevzdal. Můžu zkontrolovat u ní. No ale, jo, mít jo. Nemůžu, protože to je tady. No tak to obcestujem, tak. Church of Woes, abyste si byli jisti. Takže tady jdeme na prvního zkontrolovat, jestli jsme ho dali. Takže platinu už máte, trofeje už máte. Projdeme toto všechno, zdali jsme splnili, co jsme měli.
Já teď se musím pojít, zdali byla noc. Nebyla. Takže zapnu noc. Ahoj Merline. Je tady želova, takže tady nemůže být on. Jo, je možné, já si to nepamatuju, opravdu se nepamatuju, jestli jsem ho dával nebo ne. Dobré, není tady želova, takže přijde. Takže bufíky. Ježiš, už jdou pr... Pardon. Meat Peddlers, Berbering, Belbering. Já se teď... Jedno. Medicine Bellbearing. Toho jsme dávali, to je, toho si pamatuju, ten je tady, a tu spleto. Ten byl tady, toho jsme dávali. Gravity Stone, toho jsme taky dávali, protože jsem to proklínal, ten byl tady. Bone. Ten byl ve Warmaster's Shack a já nevím, se přiznám, jestli jsem ho dával nebo ne. Myslím si, že jo, ale... Asi nebude na škodu to zkontrolovat, že? Máme noc, máme. Já se tady kidnu. A pokud by měl být... No, tak nedávali, hele. Tak, Bone Peddlers Berbering. A další. Další už není. Tak, zkontrolujeme Dead Birdy. Dead Bear. A Detroit Birdy samozřejmě. Liurnia, ten nám dal Ancient Death Rancor, takže ten jsme dělali. Nahoře v Altu Spleto, toho jsme zabili. Blue Feather Branchsword, toho jsme zabili. Sacrificial Axe ve Weeping Peninsula, toho jsme zabili, protože si ho pamatuju kvůli tomu, že zabil on mě jednou. Dead Bear v Liurni, toho jsme zabili, protože z ní máme talisman. Takže to by bylo. Koukneme na Dead Right Birdy. Explosive Gaunt's Flame, toho jsme dávali, ten je v Consecrated Snowfield. Dead Ritual Spear v Mountaintop of Giants, toho jsme dávali. V Liurni dávali. Kylidu dávali. A to je všechno. Takže dámy a pánové, máme hotovo. Máme hotovo, máme zkontrolováno, máme vyřešeno. A už není co dalšího teďkon řešit.
Myslím, že... Jsem se to jako natáhl za safe teď. Jsem vám chtěl ukázat všechny ty endingy. Jo, já jsem tam jeden dál, já jsem v Age of Stars, jo. Dobře, no, takže jsem vám ukázal, minimálně jsme prošli teda ty chybějící Bellbearing Huntry. A teďko on vám teda, už jenom pro zajímavost, takže kdo nechce, koukat nemusí, jo, nechám na vás. Jenom pro zajímavost projdeme všechny tři zbývající konce. Koukneme na ty cutscény, jenom tak, aby jste viděli něco nového. Ať to pěkně frčí, máme to v tom jednom saveu, nebo v jednom videu. Ať to tím hezky uzavřem. Takže trofej už máme. Bouchnu tady. Use Mending Rune of Perfect Order. Takže doslova tady spráskáme všech těch 6 konců. On se zdá stejný, ale vždycky je to trošku jiný. Of how Atarnished became Elden Lord. In our home, across the fog, the lands between. Our seed will look back upon us and recall. The Age of Order. Za tohle už není trofej, jo, žádnou nečekejte. Za tyhle Mending Runy není žádná trofej. Tak. Ještě dva konce, zkoukneme je. A tím uzavřeme Elden Ring 100% průchod. Rune of Death Prince.
Jo, ukázala se tam na něm jiná runa. Ta animace je malinko jiná. A strom taky nevypadá úplně košer, že? In our home, across the fog, the lands between. Our seed will look back upon us and recall the age of the Duskborn. Přeskočíme zase, nečekej už žádnou trofej. Už máme platinu hotovou, já už to opakovat nebudu, pardon. Ať už nezvím jak blázen, když to říkám furt dokola. Magor. Tak, poslední načtení saveů. Ať to všechno vidíte pohromadě. Vytáhnu nějakou helmu, která k tomu sedne. A nebo víte co? Já udělám jednu věc. Ať jednou mám hezký záběr. Ať mám jednou hezký záběr, jo. Na ten konec. Ne. Počkejte, není ten, co chci. No to je jedno. Já si tam stejně ten load, ten safe pak loadnu ještě jednou. Já teď jsem si ho samozřejmě natáhl znovu bez těch zabitých Bellbearing Hunterů, takže to nechám takhle. Omlouvám se za zdržovajdu. Port na Fractured Marika. A dáme poslední ending. A tím já se s vámi zároveň rozloučím. Rune of Felcurse. The fallen leaves
tell a story of how a tarnished became Elden Lord. In our home, across the fog, the lands between. Our seed will look back upon us and recall. The reviled curse that defined our age. The blessing of despair. Takový nejvážnější tenhle konec, takový jako. No. Takže dámy a pánové, já vám všem děkuju za pozornost. Děkuju vám, že jste došli až do tohohle, nevím ani kolikátýho dílu. Doufám, že vám to k něčemu bylo. Že 100% průchod Elden Ringem vám k něčemu pomůže. A uvidíme se u nějaké další série. Ono jich nebude málo. Je furt a bude co hrát. Takže já vám děkuji, mějte se krásně a užívejte Elden Ringu. A se stejnou postavičkou, jako mám teď, se uvidíme v Elden Ringu, určitě i v DLC. Mějte se krásně a nashledanou.